No, máš mi na zadek. Hodnej chlapeček. Hodnej. Už to bude. No jo. Teď do masáž, no, Neboj, pak vyfoukáme, nebo sušíme pořádně, neboj. Víš? Aby si byl čisťonkej. Ty spát v posteli, Osíku, chceš? Tak. No, budeš mít čistý zadek. Budeš mít blesk jako les, blesk jako blesk. Dobrý. Vypadá, že jsi žral to fialí ze stromečku. Aha. To měl v bokách. Dobrý sička.